Ahoj všichni, vítám vás u nového videa, na které se mega těším, protože dneska si uděláme velkou recenzi, takové hodnocení veškerých, nebo ne, to nejsou veškeré, já tady mám ještě třeba 3x víc těch produktů, ale takových těch nejvíc virálních a populárních a vyhypených produktů na rty, které jsem doma měla. Všechno to jsou teda hlavně takové jako lesky, lip tinty, lip oily a podobné produkty. Já totiž rtěnky moc nepoužívám, ale pár jich mám, takže než se vrhneme na tady tohle, tak je vám v rychlosti ukážu a něco vám k něm povím. Moje asi úplně nejoblíbenější rtěnka je tady tahle od Yves Saint Laurent. Jo, a prosím vás, kdyby vás zajímalo, proč má tak nechutné víčko, jo, proč nemá jako to originální zlaté. Tak je to z toho důvodu, že tady tuhle rtěnku jsem se nekupovala, ale dostala jsem ji v rámci spolupráce asi 3 roky zpátky, když jsem spolupracovala s Yves Saint Laurent, což je crazy. Každopádně ta spolupráce nebyla, jako nedostala jsem za to zaplaceno, ale odměna byla právě takhle v rámci barteru, takže jsem si mohla do nějaké částky vybrat jejich produkty. A protože v tu dobu jsem ještě neměla takové dosahy, tak to byla fakt jako menší spolupráce, ale já jsem byla vděčná i za to a vybrala jsem si nějakých, myslím, že 5-6 produktů, jo, do té hodnoty, mi to tak nějak vyšlo. A oni mi poslali 2 rtěnky z toho, jo, což jakoby jsem vděčná i za to. Reálně to bylo před 3 lety a ta rtěnka mi doteď vydržela a doteď ji používám. Ale prostě já jsem jim tehda odvedla nějakou službu a za nižší jakoby cenu, než bych normálně vzala, protože byla to pro mě čest spolupracovat s tou značkou a jenom proto jsem přistoupila na ten barter. A oni mi ani neposlali všechno to, co mi měli poslat, a to, co mi poslali, tak mi poslali takhle, no. Ta rtěnka byla určena totiž na testr, jo, proto má tady to víko. Takže to byl takový příběh tady téhle rtěnky, no i když to už bylo dávno, tak doteď mě to upřímně sere, protože mě fakt pojebali, ale jako nechci hejtit na Yves Saint Laurent, jo, jinak ta rtěnka je skvělá, ta značka je skvělá, jenom tam byla asi nějaká prostě chyba v komunikaci, nevím. Ale až mi tahle rtěnka dojde, tak si ji upřímně asi stejně znovu koupím, teda doufám, že ji ještě vyrábí, protože teďka už tam třeba vidíte, že tam už to nejde vysunout dál, jo, už mi tam zbývá fakt jako minimum toho, ale na tomhle minimum, to je už posledních 5 měsíců, jo, a furt tam ten produkt je. Ono vám totiž stačí opravdu jenom si jako naťupkat trošičku toho produktu na ty rty. Nemusíte vůbec jako tím nějak přijíždět a opravdu má to skvělou výdrž, takže já si to dám jako třeba ráno a jako, no, já hodně jím a piju, takže samozřejmě trošičku se to smázne, ale řekla bych, že jako mi stačí jako možná třeba jenom jednou denně si to jako znovu přetřít a jsem úplně v cajku. No a ta druhá rtěnka, kterou jsem od nich teda dostala, je tady tahle, která je ale červená a ten odstín není upřímně jako nic pro mě, já potřebuju velmi specifický odstín červené rtěnky, stejně červené rtěnky moc nenosím a když už jo, tak to musí být fakt jako přímo ten jeden odstín, který mi sedne. Tady u té vidíte, že je taková až skoro do oranžova mi přijde a oranžovo-hnědo červená a fakt to není nic pro mě, takže to používám velmi zřídka, skoro vůbec. Dále tady mám jednu rtěnku od Dioru, kterou jsem si kupovala v Polsku jako takový suvenýr. Tohle je jediná rtěnka, kterou opravdu nosím jako víckrát týdně třeba aj, protože je fakt skvělá na to každodenní nošení, ta barva je taková prostě přirozená. Taky se mi aj líbí ta konzistence, ta rtěnka je jemná na těch rtech, já si většinou ještě jako přes ní dávám třeba lesk, ale stejně jako třeba tady tahle, jo, stačí jenom si ji jako vťupkat do těch rtů, nemusíte prostě jim nějak jako přejíždět a na těch rtech ji potom vesměs ani jako necítíte. Takže zrovna rtěnky jsou něco, do čeho se podle mě opravdu oplatí investovat. Co se týče lesků, tak najdete i levnější varianty, ale o tom se ještě pobavíme. Jako jde vidět ten rozdíl, když si koupíte rtěnku v drogerce versus když si koupíte takhle od nějaké té luxusnější značce. Opravdu má to větší výdrž, má to jako lepší takový ten feel, takový ten pocit z toho a doporučuju. Co ale naopak ráda nemám, tak jsou matné rtěnky a teď tady mám jenom 2, jsou to teda poslední rtěnky, co tady mám, jo.
pak už mám jenom ty lesky, kterých mám teda hromadu. Ale tady tyhle rtěnky, jedna je od NYXu a druhá je přímo od té Sephory. Obě jsou dost tmavé a obě jsou matné a obě jsou tekuté a to je všechno, co já prostě na rtěnkách nenávidím. Já mám ráda, když jsou ty rty světlé, růžovoučké, jo, tohle je prostě nějaká tmavá, fialovo-hnědá, tohle je něco hodně podobného a tak je to ty rty zmatní, takže potom jsou takové suší a prostě matné rtěnky nejsou absolutně nic pro mě, takže jdeme se radši vrhnout na ty lesky. Začnu asi tím úplně nejvíc ikonickým lip oilem, kterým je samozřejmě tady tento od Dioru Lip Glow Oil. Já ho mám teda v příchuti, nebo nevím, příchuti asi cherry. Je opravdu velmi, velmi hustý, na těch rtech nějak nelepí, nestýká, jo, není to vodová konzistence, opravdu je to, i když je to olej, jo, spousta olejů na rty mi přijde, že mají právě takovou vodovější konzistenci, tak tady je to spíš takový, nevím ani jak to popsat, k čemu to přirovnat, ale zkusím vám to přiblížit, ať si to dokážete co nejlíp nějak představit, no to nevím teďka, co dělám jako na té kameře. Ono to moc vidět nejde. Každopádně ta konzistence je fakt hutná. Má lehké zbarvení, voní překrásně jako kombinace třešní a máty a zároveň je na rtech takový jako trochu chladivý. A po téhle stránce je to opravdu 10 z 10 a nemám mu co vytknout. Jediné mínus tohoto lip oilu je samozřejmě cena. Samozřejmě najdete spoustu jiných lesků, drogerkových lesků, lip oilů, které vám udělají úplně stejný efekt, vydrží třeba stejně dlouho jako tady tento. Ten jinak vydrží opravdu dlouho, ale tam jde podle mě spíš i o ten pocit, jo. Já prostě, když si dělám rty s tady tímto, tak se hned cítím líp, cítím se úplně jako bůží a tak mi to trošku jako zvedne sebevědomí, i když to zní možná hloupě pro někoho, ale já to miluju. Každopádně doma bych to asi jako nenosila. Nosím to ven, když si chci prostě připadat dobře. Ale mám tady pro vás dupe. Je to lesk, který jsem objevila v Rossmannu, který má snad všechny stejné vlastnosti jako ten Dior Lip Oil. A až na to, že stojí, nevím, možná 70 korun. Vidíte, že ten rozdíl na té ceně jde hned vidět na tom obalu, jo, tady je to už takové prostě oprýskané. Tady tohle mi nefunguje, jo, nemůžu to odšroubovat. Vždycky se mi to takhle rozbije, takže musím šroubovat i tady. Ten aplikátor je takový menší, což někomu může vyhovovat, já mám radši ty větší. Každopádně ta formula uvnitř je podle mě úplně ve stejné barvě a ve stejné jakoby konzistenci jako ten Dior Lip Oil. Vlastně když hodnotím ten lesk samotný a nedívám se na ten obal a další věci, tak jediná věc, kterou to má rozdílné, je prostě vůně. Ale upřímně ani tento nevoní nějak špatně. Já bych asi obou z nich dala prostě 10 z 10, ale ono se to nejde nějak srovnávat, jo, když je to v úplně jiné cenové kategorii. Já prostě oba dva lesky využívám na jiné příležitosti, že jo, tohle si dám spíš takhle na doma a tohle na nějaké special příležitosti, nebo když se právě chci cítit trošku líp, ono, říkám, zní to jako blbost, ale upřímně jako fakt to trošku pomáhá, takže doporučuji, když si chcete udělat radost, můžete zainvestovat, anebo je to třeba i super dárek. Od Dioru tady mám ještě dva produkty, každopádně ty už jsou o něco slabší, furt jsou fajn, ale pokud si chcete koupit jenom nějaký jeden a rozhodujete se, tak rozhodně doporučuji tady tento lip oil, nic lepšího si tam podle mě ani koupit nemůžete, to je prostě ten jejich ikonický produkt. Já jsem na Vánoce dostala tady tento lip glow, který vypadá teda nádherně, ale když ho otevřete, jo, tak vidíte, že to je prostě takový basic balzam na rty. Ono to možná vypadá trošku jako rtěnka, jo, tím balením a tak dále, ale jak můžete vidět, tak to nedělá vůbec nic. Jo, je tam lehký nádech růžové, ale opravdu to nebarví. Jakože ten obal vypadá fakt krásně, ale je to prostě normální balzám na rty, něco jako labelo, samozřejmě jako o něco lepší, jo, ta konzistence a tak dále. Výdrž, hydratace, všechno. Ale podle mě to za ty peníze nestojí. Já jsem samozřejmě strašně ráda, že jsem ho jako dárek dostala, abyste to nechápali špatně, jako ten balzámek je super, jenom říkám, že svoje vlastní peníze by mi asi za to bylo líto dát. A něco lépe na tom ale je tady tento lesk, který má podle mě takový lehký jako
plumping efekt, protože přijde mi, že na těch rtech taky mě pálí. Každopádně na mě je to možná málo. Já mám ráda, když ty lesky pálí opravdu hodně, ale vím, že většině lidem to právě vadí, takže pokud chcete jenom takový jemný nádech toho štípání a jemně prostě zvětšené ty rty, tak můžu doporučit. Opět úplně překrásný obal, nelepí na rtech. Tento má teda menší aplikátor, ale u těch lesků mi to asi jako moc nevadí. Zbarvení bych řekla, že nemá žádné, ono je to teda taková jako světlé růžovo-béžová, ale na těch rtech se to jako moc neprojeví. Kdybych nevěděla, kolik to stojí a hodnotila čistě jenom ten lesk, tak klidně zase dám 10 z 10, ale pokud mám brát v uvažení i tu cenu, tak z těchto 3 produktů za mě prostě ten, který byste si měli koupit, je zaručeně tady tento. No a když už jsem tak nakousla ty zvětšovací lesky, tak jsem nemohla vynechat tady tento Lip Injection od Too Faced. To je snad nejvíc ikonický ten jako zvětšovací lesk a oprávněně, protože na těch rtech štípe opravdu dost. Mně osobně to zcela vyhovuje a vůbec mi to nevadí, ale vím, že dost lidí si na to stěžuje, že to prostě nevydrží cítit na těch rtech. Mně to nějak nevadí. Ten lesk sám o sobě nějak nebarví, ale ty rty mi vždycky jako tak trošku zčervenají a zrůžoví tím, jak to právě štípe. A tím štípaním i tak malinko nabobtnou, zvětší se, ale samozřejmě jako nemůžete čekat, že si dáte tento lesk a budete vypadat, jako kdybyste si právě šli ty rty jako napíchat. To fakt ne, ten efekt nikdy nebude prostě takový, ale ty rty vypadají o něco větší. Už jenom prostě tím, že je to kombinace 3 faktorů, že jo. Jednak se vám zvětší trošku díky tomu štípání, taky ale zčervenají a zároveň tam je ten lesk. Takže opticky ty rty budou vypadat větší, ale říkám, nemůžete čekat takový výsledek jako z nějakého, nevím, nějaké kyseliny hyaluronové nebo co. Teďka se vrátím zase trošku na tu levnější stranu a mám tady Juicy Bomb, jednak ten klasický lesk, ale taky tady tuhle novinku. Tento lesk je podle mě dost podobný tady tomuto a tím pádem i tomu Dior Lip Glow Oilu. Jediné co, tak mně prostě přijde, že mi na těch rtech vůbec nevydrží a že už třeba za 15 minut po tom, co jsem si ho natřela, tak si ho musím znovu přetírat, aby ty rty zůstaly nějak jako lesklé a hydratované. Každopádně on ten lesk stojí kolik? Možná 20 korun, takže asi poměr cena výkon bych tomu ani jako nemohla dát méně než 9-10 z 10. Myslím si, že za tu cenu jako úplně v pohodě. Co mě ale třeba překvapilo, je tady tahle novinka, což je vlastně taky Juicy Bomb, ale je to takový balzámek, jo, a teďka si nelekněte, protože tohle vypadá opravdu nechutně. To je taky jedna z takových těch nevýhod tady toho balzámu, protože on je takový hodně máslový a tím pádem, jak vidíte, tak to teče úplně všude a jak je to zbarvené, tak to nevypadá úplně nejlíp. Ale takovou texturu jsem neviděla snad u žádného jako jiného produktu, anebo když už jo, tak to byly bezbarvé produkty, ale tady tohle i barví a je to takový balzámek a zároveň trošku jako lip tint, rtěnka, nevím ani jak to popsat. Ale tohle je za mě úplně super, když jsem třeba někde ve spěchu, anebo když jdu třeba do fitka, jo, nestíhám, nechci si dělat celé jako lip combo, dělat si konturku, jo, rtěnku, lesk, všechno tady tohle. Nemám třeba u sebe zrcadlo, potřebuju si jenom rychle něčím přetřít rty a chci, aby to vypadalo dobře a aby se mi ty rty i zbarvily. Tak tohle je skvělá věc. Dalším produktem, který na tohle můžu doporučit, na to, když si chcete jenom něčím prostě v rychlosti přetřít rty a chcete, aby je to hydratovalo a zároveň zbarvilo, vypadalo dobře, abyste jako k tomu nepotřebovali třeba zrcátko, jo, a tak dále, tak můžu doporučit tady tento lip gloss nebo to je lip oil od Jisoo. Má tedy naprosto překrásné balení a já jsem ho dostala opět na Vánoce a jsem s tím leskem moc spokojená. Já furt říkám leskem, ale on je to vlastně ten lip oil. No, oni ho mají ve více barvách. Ta originální je vlastně přímo taková, že fakt vypadá jako olej, taková žlutá. Každopádně nebarví žlutě, že jo? Ale u té jsem právě slyšela, že ta konzistence je právě vyloženě taková olejová. A že je to jako nepříjemné na těch rtech nebo tak, ale upřímně u tady tohoto mně to vůbec nepřijde. Nevím, jestli je to tím, že mám jinou barvu, nebo jestli změnili nějak recepturu, anebo jestli prostě ten člověk to vnímal jako jinak, ale mně právě ten lesk přijde lip oil
přijde dost hustý a vůbec jako není vodový nebo tak. A taky na těch rtech vydrží a to zbarvení je krásné. Nevím, jestli to nějaká voní. Trošku jemně to voní, tak jako sladce, klasika. Za mě můžu jen doporučit. Poslední lip oil, který tady mám, je tady tento Fat Oil Lip Drip od NYXu, který upřímně mě asi jako moc nesedl, nebo skoro vůbec. Podle mě to má být taky nějaká jako dupe na ten Dior Lip Glow Oil, ale pokud chcete dupe na ten Dior, tak si fakt kupte tohle, jakože poslechněte mě, nebudete litovat. Navíc tady tento, my vím, že ani jako nějak dlouho nevydržel, vím, že po chvíli byl pryč. Jo, a strašně mě štval ten aplikátor, jo, dívejte na to, teďka to vypadá už trošku nechutně, protože tam doslova nic nemám. Ale ten aplikátor vám nabere strašně moc produktů tak jako do sebe vsaje. Tím pádem ten olejček mi fakt nevydržel dlouho, jako vím, že byl pryč do měsíce. A taky tím aplikátorem vůbec neberete tady ten produkt jako po stranách nebo tam dole. Takže tady dole třeba je ještě pořád nějaký ten lesk, který ale já tam nemám jak vybrat. Konzistencí je sice jako hustý, což mám ráda, a i barví, což mám taky ráda. A nelepí na těch rtech, což je fajn. Ale říkám, možná je to jenom jako tím aplikátorem, že mě tak sral. Ale nevím, něco mi na tomto produktu nesedlo. A asi bych si radši koupila tento a tady tomuto dávám možná tak 5 z 10. Dalším produktem na rty, který jsem nemohla v tomhle videu vynechat, je Laneige. Já mám i víc příchutí, jo. Já jsem si řekla, že vám ukážu jenom takhle tuhle. Mám jak tu klasickou masku, tak tady tento balzámek, jo. Nevýhoda té masky je v tom, že musíte dovnitř strkat prst. Kdybyste si říkali, že jako proč je nepoužitá, tak já mám doma ještě jednu rozdělanou, jo. Tuhle jsem dostala opět na Vánoce. Vy k tomu sice dostanete nějaký aplikátor, takže můžete si to dělat tím aplikátorem, ale já si myslím, že většina lidí to tím nedělá, protože nevím jak vy, ale já jsem ho třeba hned ztratila. A i kdybych ho nestratila, tak ho asi nechci jako úplně někde furt sebou tahat, protože stejně bych ho do týdne ztratila. Ale tady tohle, já jsem to dřív teda používala i jako venku, ale ono by to mělo být vyloženě maska na rty na noc. Takže teďka to používám vyloženě jenom takhle a prostě si večer umyju ruce a pak si to dám a ráno se zbudím a opravdu ty rty mám hydratované. Já jsem se vždycky dřív ráno budila a měla jsem extrémně suché rty, měla jsem sucho v krku, měla jsem prostě žízeň a všechno. Teďka mám žízeň pořád, ale nemám suché rty. No a tady tento balzámek je zase absolutně skvělý právě, když jste někde venku. Mně přijde, že to má upřímně jako úplně stejnou texturu a vůni a všechno. Ale tady máte takový ten aplikátor, takže dáváte si ten produkt rovnou takhle na rty, což je prostě praktičtější. Každopádně Laneige prostě stojí za ty prachy, opravdu jo. Myslím si, že jedna ta maska takhle v té větší velikosti stojí možná 600, ale mě ta jedna maska vydrží, já nevím, půl roku. A to si ji nedávám jenom na tu noc, jo, já si ji dávám, i když jako jenom takhle jsem doma. Za mě jedna z nejlepších věcí, co si můžete v Sephoře koupit. Mám tady poslední 3 takové balzámy na rty a potom nás už čeká poslední kategorie, která jsou lip tinty. A jako první bych začala tady tímto Brazilian Kiss, je to teda balzám od Sol de Janeiro. Ta konzistence mi přijde dost podobná jako, kde to mám? Tady tento Juicy Bomb, jo, je to taky takové jako máslové, každopádně nebarví to. Já hodně oceňuju to, jak je to velké, jo. Tady ten vrch toho, jo, protože reálně takhle za sekundu máte přetřené rty, hydratované a asi tomu nemám nic co vyčíst. Jediné co, tak to má dost specifickou vůni, která mě třeba mega voní a mému příteli nevoněla. Ale myslím si, že pokud vám voní to Sol de Janeiro, takové to klasické, ta klasická 62 plus jejich třeba krémy na tělo, jo, a podobné produkty, skraby, tak tady tohle si zamilujete určitě, protože to voní dost podobně. Nemám úplně nic, co bych tomu mohla vyčíst, ale zase nemám nic, co bych mohla nějak vyzdvihnout, jo. Možná jenom tu vůni, která ale říkám, někomu může sednout, někomu nemusí. Jinak je to prostě úplně basic balzám na rty, který seženete i prostě za 50 korun v drogerce. Akorát to má tu specifickou vůni, má to krásný obal, jo. Podle mě ale zase tady tohle je něco, co je asi trochu zbytečné. Pokud na to máte ty peníze, chcete si udělat radost, tak jako why not?
mě to radost dělá ten produkt. Ale pokud bych prostě potřebovala nějaký balzam na rty a bylo by mi úplně jedno jako nějaký obal nebo prostě značka, tak si koupím klasické Labello. Tento balzám, přiznám se, že jsem koupila hlavně kvůli obalu, jo, protože ten obal je fakt jako krásný, vypadá to trošku jak krém na ruce, ale fakt je to balzám na rty a mám ho ze Sephory jako snad úplně všechno, co jsem vám tady ukazovala. Já upřímně nevím, co si o tom mám moc myslet, jo, protože já ho mám zatím jenom chvíli a ta konzistence, zase nevím, jak vám to ukázat, ale ta konzistence je opravdu extrémně hutná. Až kolikrát třeba, nevím, proč jsem to teďka jako vytlačovala, když si to na ty rty dát nemůžu. Nevadí. Jediný problém, co s tím mám, je, že tím, že je ta konzistence takhle hustá, tak občas, když mám ten balzám třeba takhle sebou jako někde v zimě, tak to jakoby zatvrdne a musím tomu dát chvíli, než se to rozpustí, jo, protože jinak to nemůžu dostat na ty rty. Takže pomáhá mi buď to rozehřát v rukách, anebo si to podržet takhle na těch rtech a ono se to postupně jako začne rozpouštět. Nemá to vůbec žádnou vůni, ale ta hydratace na těch rtech je opravdu dobrá a opravdu dlouhotrvající. Já ho občas používám i na noc. Přijde mi, že to má úplně stejný efekt jako ta Laneige, takže v tady tomto směru můžu jen doporučit, ale říkám, jediný problém, co jsem s tím měla, je to, že to občas jako takhle zatvrdne, ale jinak bych tomu dala asi klidně prostě 8 z 10. A kdyby vyřešili tady ty problémy, které jsem měla při mé první zkušenosti s tím, tak bych dala klidně 10 z 10. Jo, protože ta konzistence a ten efekt, který to dělá, je fakt super. No, konečně se dostáváme k Rhode. Jo. Já to mám prostě všude, na Instagramu, na TikToku, všude, takže jsem se to musela koupit taky. Každopádně, já ani nevím, jestli oni posílají do Česka, zdá se mi, že ne. A nebo pokud posílají, tak mají určitě mega vysoké poštovné, protože vím, že na to se všichni tak nějak jako stěžujou. Já jsem k tomu balzámu přišla tak, že jsem si ho koupila na Vintedu, což nevím úplně, jestli je v pohodě říkat takhle veřejně, protože možná za to dostanu hate, protože možná je to jako trošku nechutný, i když jako ta holčina, co ho prodávala, psala, že je to nepoužité, jo? Ale jakoby, co já vím, že jo. Já jsem na Vintedu totiž prodávala nějaké věci a měla jsem tam asi, já nevím, 400, jo, prostě v té svojí peněžence a nechtěla jsem si to převádět na účet, chtěla jsem si něco koupit přímo v aplikaci a zároveň v tu dobu jsem přemýšlela nad tím, že si objednám ten lesk, tak jsem to zkusila najít tam a někdo ho prodával, tak jsem si ho vzala. Každopádně ani nevím, jestli je to vlastně real. Jakože takhle vypadá všechno tak, jak má asi, ale nevím, mně přišlo, že všichni si u těch Rhode balzámů chválí třeba vůni. A tady tento nevoní fakt jakože nijak. Jakože absolutně nijak. Takže nevím, jestli mě týpečka jako nepojebala, nebo jestli jsem dostala nějaký špatný kus, anebo jestli to tak má být. Když tak, pokud někdo máte Rhode, přímo tady ten růžový balzám, tak mi dejte vědět. A když jsem si ho zkoušela na sobě, tak mi přišel jako fajn. Jo, udělá to takové hezké zbarvení do růžová, přímo jako takové jemné, jak to mám ráda. Ty rty to vyživí, ale mně to prostě nepřišlo nic až tak extra. Jakože ten obal je fakt přenádherný a strašně se mi líbí, jak se to dá kombinovat s tím obalem na telefon, jak oni mají. Ten bych si taky ráda někdy, čo jsem třeba koupila. Ale samotný ten lesk, jako nečekejte od toho žádné zázraky. Je to fajn, ale není to prostě zázrak. Co se týče třeba hydratace, tak jsou daleko lepší tady ty dva balzámky, které jsem vám už ukazovala. A co se týče nějakého zbarvení, tak to taky prostě není nic moc. A za tu cenu to podle mě taky úplně nestojí, ale neříkám nic, je krásný. A já sama jsem se nechala tak trochu ovlivnit tím, že jsem měla prostě toho úplně plný Instagram. Ale tohle je podle mě taková ta věc, kterou si koupíte spíš kvůli jako nějakému jako trendu a estetice, ale nevím. Třeba to Laneige si myslím, že budu nosit jako roky, i potom, co to dávno nebude trendy. Ale tady tohle je podle mě opravdu taková spíš chvilková záležitost. Každopádně říkám, je dost možné, že mám fake, takže pokud tohle všechno říkám a recenzuju tady fake, tak potom není divu, že to všichni takhle vychvalujou a já to nechápu. No a konečně se přesouváme na poslední kategorii produktů, které jsou lip tinty. Pokud někdo náhodou nevíte, tak lip tinty jsou produkty v různých konzistencích. Já mám tady vodičku, mám tady takové žele, které vám zbarví ty rty na delší dobu a vydrží vám to, i když třeba
jíte jídlo. Kolikrát ty lip tinty drží i třeba přesto, že se odlíčíte, jo, takže je to opravdu skvělá věc. Já to hodně nosím hlavně v létě, když nechci nosit třeba tolik make-upu a nebo třeba jdeme plavat, jo, a chci, aby mi to vydrželo. Tohle si dám na rty a často si to dávám i třeba na tváře a je to úplně top. Takový nejpopulárnější byl dlouhé roky tady tento Benetint a furt se drží, furt si ho jako lidi kupujou a já jsem si ho koupila asi před tím rokem, ale strašně mi nevyhovuje ten způsob, jak se nanáší. Jo. Vidíte, že to je v takovém obalu, že to vypadá jako lak na nehty a je to fakt prostě voda uvnitř. A nanášíte to takovýmto štětečkem. A mně se už tolikrát stalo, že se mi to někde vylilo, nebo že mi to takhle někde kaplo z toho štětečku, jo. A to, když se stane, tak je to fakt průser, protože jak je to ten tint, tak to extrémně barví a když se to dostane na oblečení, tak to prostě už nesmijete. Já jsem takhle už musela vyhodit prostě jedny bílé kalhoty, protože se mi to na ně dostalo a to jako už opravdu nebyla šance opravit a nikdo by to ode mě ani nekoupil. A takže jsem se poučila, teďka se maluju zásadně jenom v županu. A zároveň mi přijde, že se tady tento tint hodně zarývá jakoby do těch rých, co máte na rtech. A potom to tvoří takový jako nehezký zbarvení, že někde je to jako tmavší, někde je to světlejší. Takže tohle jsou moje takové nespokojenosti s tady tímto. Každopádně, co bych mohla vyzdvihnout, tak zase jako ten aplikátor ve spoustě věcech mi nevyhovuje. Jo, třeba když si chci dát ten tint na rty, ne, na tváře teda a chci to jako co nejrychleji pokrýt celou tu plochu, protože ono to rychle zasychá, takže než to celé rozmažete, tak musíte být fakt rychlí. A tím pádem tady tím malým štětečkem jako to jde blbě, ale zase na druhou stranu je to super, třeba na kontury. Jo, já si často tím lip tintem udělám jenom kontury rtů a to prostě s větším aplikátorem neuděláte. Takže za mě daleko lepší varianta než ten Benetint je tady tento tint od Milku. Seženete ho opět zase v Sephoře a jmenuje se to Cooling Water Jelly Tint, protože je to vyloženě jako želé. Jo, když se podíváte na tu texturu, ono to takhle vypadá hodně tmavé, jo. Potom, když si to dáte na rty, tak to tak tmavé není. Je to prostě takové fakt želé. Ukážu vám trošku, jak to barví. Tady jediné moje mínus je, že jak to má tu konzistenci toho želé, tak to občas zanechává takové ty kousky, které z toho odpadávají. Vidíte, že jakmile to zaschne, tak to prostě z té ruky už jako neodděláte. Ani kdybych vzal třeba vodu, tak to z toho neoddělám. Vydrží to opravdu všechno. A tady tenhle nezarývá se do těch rých, na rozdíl od toho Benetintu. Nestane se vám, že by se vám někde vylil a daleko líp se mi s ním pracuje, nevím. Za mě opravdu lepší varianta. No a už tady mám poslední dva produkty, které jsou oboje spíš takové jako rtěnky, ale zároveň lip tinty a hodně se to třeba jako aj přizpůsobí vaší barvě těch rtů, nebo vašemu pH možná, nevím, nejsem se teďka jistá. Každopádně jako první, tady mám tuhle Clinique Black Honey rtěnku. Jak vidíte, tak to fakt vypadá trošku jako do černa, ale když si to nanesete na ty rty potom, tak je to spíš taková jako tmavě hnědo, fialovo, červená. Ta rtěnka sama o sobě je opravdu hodně fajn. A ty rty trochu hydratuje, ale hlavně prostě je opravdu nabarví a zůstane vám to i když budete jíst, i když budete prostě pít. Každopádně jediný problém, co já s tímhle mám, je, že se mi nelíbí ten odstín, nebo jako občas na nějaké příležitosti ano, ale na takový ten běžný make-up look, který nosím úplně každý den, tak mám ráda spíš něco jako víc do růžova a tohle je opravdu víc takový jako tmavší fialový odstín. Takže mně třeba se víc líbí tady tahle rtěnka od Ariany, od Rem Beauty, ale je to z kolekce Wicked. A je to podle mě něco dost podobného jako ta Black Honey, vidíte zase, že je to prostě úplně jako do černa, ale když si to dáte na sebe, je to taky spíš takový trošku jako fialovější podton, ale je to světlejší než ta Clinique a na těch rtech samotných mi přijde, že to vypadá potom víc do růžova, nebo minimálně víc do růžova než tady tahle. Což prostě vyhovuje víc mě osobně, ale říkám, je to jako dost individuální, takže mně sluší nějaké odstíny, vám zase může slušet něco úplně jiného. Tak a konečně máme teda všechny produkty za sebou a mě by v životě nenapadlo, že budu schopná mluvit o produktech na rty
tak dlouho. Ale doufám, že jste se moc nenudili, doufám, že jste přišli třeba na nějaké doporučení, že jsem vám pomohla s tím, ať víte, za co budete utrácet své peníze. A pokud máte třeba vy nějaké tipy na nějaké lesky, nebo na nějaké dupes, nebo na nějaké prostě jiné produkty na rty, které jsem v tomhle videu nezmínila, tak určitě napište do komentářů. A mějte se krásně, vidíme se u dalšího videa. Ahoj!